Mám zvláštní zvyk, že když píšu o sobě, tak velmi často píšu to o tobě. Zní to pak výzdobně, když píšu o zlobě. Teď vám to přiznám, a to výhradně obhajobně. Poměrně vědomě totiž vnímám ty obě. Mě to plátno na pozadí a pomyšlenek v zásobě. Skoro škodobně to kámo neber si osobně. Celý svět jako se občasně rozpadne, nás je pak víc v jedný nádobě. Nikdo z nich nedá si říct, co točí na sebe vzájemně. Tak úplně upřímně a dělám to záměrně, beru to do sebe. I když to svízelně jde to dost mizerně, ale dělám to úderně. Útok dexterně, lučenkuje interně, zní to fakt říšerně, ale funguje nádherně. Je to terapie jako pro jiný, sedět v taverně. Rozhodně nesedím v nálevně, sedím se v pitevně. Pitvám to duševně, pitvám se o stolu, pitvám to dostěvně. Tvářím se tragicky, ale vidím to barevně. Nevím jak to dopadne, tak modlím se denně. Tvářím se klidně, ale přesto mě to žene. Píšu ty texty takticky, občas až chladnokrevně. Myslím to fakticky, mi dnes to zní úsměvně. Vaf, vaf, a ty částky mě na mě štěkají tak divně. Trá mě mentálně a to zatraceně zjevně. Zpítám furt po texty, aby oči viděl ty kontexty. Zněly metaforicky, komicky až kosmicky. A prokázal držet se pevně. Tak jako vždycky, já teda píšu dopisy osobně sám sobě. Je to poněkud cynický, na protesty zbereme čas hrobě. Oheň, který konečně splál. Psal jsem to roky a píšu to dál. Píšu jak hrál svou vlastní story, který já to hrál, nečekám, kdo mi poví. Já jdu svatý grál, takže sorry, nejsem jeden z těch, co se bojí. Přešel jsem mezi ty, kteří se hojí. Já jsem ten, co žene, ten, co pořád zbrojí. Jsem jako oheň, který konečně splál. Psal jsem to roky a píšu to dál. Píšu jak hrál svou vlastní story, který já to hrál, nečekám, kdo mi poví. Já jdu svatý grál, takže sorry, nejsem jeden z těch, co se bojí. Přešel jsem mezi ty, kteří se hojí. Já jsem ten, co žene, ten, co pořád zbrojí. Rap je pro mě hra, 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 rap. Je pro mě ta každá divná etapa života, která se naskytá, když se odkrývá pravda, která byla skrytá, že ta temnota strachem zakrytá, už není zakletá, konečně v životě uvítá nový prožitky, nový zážitky každého všedního dne. Asi právě proto mi to tak dobře jde, protože rap je pro mě jako med, který můj život oslazuje. Vždycky, když se ve mně něco před, tak hned jak přijde rap, tak hodím přemet a všechno se to rozpohybuje. A to dost specificky, protože to ty moje ega, který jsou jak z lega sjednocuje. A to mě pohlcuje, a to mě prosvětluje, až je to vyživuje. Už tím labirint pítí skrze texty a slova, kterých se to neustále ukotvuje. Žiju život jako ideu, Ilie a Odysseu. Dále a stále skrze vlastní hrdinskou cestu. Myslím z nebes jako na šále a letím ku předu stříc vlastnímu manifestu. Přestu kupu těch testů, srdce bylo jak z azbestu. Dospělo protestu, blížím se k městu až k vrcholku Everestu. A tak sundávám vestu, ať můžu hořet, ať můj plamen neuhasí ani moře. Ať můžu stát na tý hoře, stát na svým dvoře. A tak krotím rap jako svýho rytířskýho oře. Tak bože, daruj mi další nálože. Oheň, který konečně splál. Psal jsem to roky a píšu to dál. Píšu jak hrál svou vlastní story, který já to hrál, nečekám.